A co má ten mobil, když to vůbec nezvedá? No to snad není možný, ona snad není doma. No můžeš mi říct, kde seš? Já tady zkouším se tě dovolat. Už nevím, co vůbec tady dělat, jako, a ty jako to nezvedáš, tak jako snad to měj u sebe, ne? Cože? Že jsi byla v obchodě, no a co je mi potom? No nezajímá mě to vůbec, Mařka, jako tady to musíš to mít u sebe, protože já prostě jako potřebu, abys mi to zvedla, jo? Můžeš mi říct, co tady jsi mě prostě sehnala za bydlení, když to není normální vůbec. Co tady ty parchanti pod oknama tady nahoře prostě doví, co tam dělají v noci, když to se nedá vydržet. Jak nebylo nic jiného, no tak se podívej znova prostě. Co? Že nemáš noviny s těma inzerátama, no tak běž honem koupit tam do trafiky, máš ji před oknama. No to mě vůbec jako nezajímá, ale jako tady to je šílený, tady nějaký protivnej, tam dědek dole, jo, tohle to, říká prej, abych někam s ním prej zašla tam do kavárny a říkám, jste se úplně zbláznil, já někam s váma půjdu. Cože? Jak měla jít kam? Tím plesivým dětkem hnusným. Si děláš srandu, Maška, tohle nemůžeš myslet ani vážně. Kamže jdeš? Večeru vařit? No počkej, tak ještě chvilku počkej, ne. Cože nemáš? Náladu na mě, abych si stěžovala. No tak to ti teda pěkně děkuju, tak ahoj. Dobrý den, já vás všichni chci pozdravit. A to, co jsem tady teďka jako volala, jako to jsem jenom dělala, že volám, tak to byl jako i rozhovor s protivnou, nebo neprotivnou, ale s kamarádkou, já jsem byla protivná, protože ona mi ještě jakoby sehnala bydlení a já si na všechno stěžuju, vůbec se mi to nelíbí, tam mě štvou nějaký děcka, tam zase nějaký dědek, všechno mě prostě vadí. No a tak jsem vrcholně nespokojená a hledám někoho, na kom bych si teda vylila zlost. No a tak se takhle chovám a přenáším svoji negativní energii na ostatní, což samozřejmě je špatně. No a ještě než teda začnu dále něco mluvit a dál vám něco říkat, tak bych chtěla říct, že už jsem tady delší dobu nebyla, že? No a to proto, že jsem si dávala tak nějakou takovou pauzičku, protože jsem úplně neměla náladu něco točit. Byla jsem takový nějaký jakoby divný náladě, říkala jsem si, tak mám, nemám, jo, a prostě nějak jsem říkala asi ne. No a teď, protože v tomhle týdnu bych řekla, nebo tady v tom období se staly takový nějaký jakoby věci, které na mě tak nějak zapůsobily, řekla bych, že ne úplně pěkně. No a já jsem měla takovou jakoby náladu divnou, takovou mrzutou, neustále jsem se zaobírala takovýma divnýma myšlenkama. No a tak jsem si říkala, a já něco natočím, protože vím, že mě vždycky, když takhle něco jakoby natočím a mám třeba pocit, že by se na to mohl někdo podívat třeba, že by si z toho mohl něco vzít, tak prostě mě to vždycky tak nějak zvedne tu náladu a jsem na tom trošku líp. No a tak proto jsem se rozhodla něco natočit. No a zahájila jsem to takovouhle scénkou, takovým telefonováním, jo, že voláte a teďka jste protivní a teď to na ty lidi valíte a prostě chcete se zbavit svých starostí na úkor těch druhých. No jenomže bohužel ono to stejně nefunguje, většinou se vám to zase vrátí naspátek a neustále se v tom plácáte a není to dobře, já to vím podle sebe. No a já jsem chtěla ještě říct, že já už jsem měla dvě přednášky. Jednu jsem měla tady v Jaroměřickém parku, tu druhou jsem tam měla teda taky. A ta první se týkala podvědomí. Jmenovalo se to, myslím, člověk a podvědomí nebo nekonečná moc podvědomí, já se teď úplně nespomenu. Ale já bych vám chtěla něco z toho připomenout a o něčem se zmínit, to, co jsem tam říkala. To už bylo před dvěma rokama, mám pocit, pak jsem měla další, ta byla teda taky v parku a potom jsem měla jednu v Třebíči. Tak, co se týče té první, toho podvědomí, tak já tady mám takový trošku poznámečky, takže se omlouvám, že se trošku do toho budu dívat, ale
Já myslím, že to až úplně tak nevadí. A právě tam jsem začínala tady tou scénkou s tou protivnou bábou. S tou protivnou babkou, která si na všechno teda stěžuje. No a měla jsem tam takovej citátek, který teda zněl. Dokud nezměníme stav své mysli, budeme znovu a znovu vytvářet v podstatě stejný svět se stejnými démony a stejně šílený. Tohle byl citátek, který jsem tam rozdávala lidem. A potom jsem o tom teda mluvila. Jo. Že vlastně všechno okolo nás teda my vnímáme s myslama, kterých je teda 5 a všechno vlastně se to do nás jakoby ukládá. My jsme jako taková kamera, že jo, ty smysly. A všechno se to ukládá do našeho podvědomí a tam to je uloženo. A ať si to mnohdy neuvědomujeme, tak dochází k situacím, kdy teda podvědomě reagujeme na určité věci. A prostě tak to je. A dokonce se teda říká, že v podvědomí bychom měli najít odpověď na kteroukoliv otázku. No a v souvislosti s tím bych zmínila teda ty démony, které byly právě v tom citátku. Mluvila jsem tam o démonech, že budeme vytvářet svět se stejnými démony. Co to je ti démoni? Tak, já vám to teď řeknu. To je strach, zlost, zuřivost, smutek a podobné věci. A v podstatě jsou to věci, které jsou škaredý pro nás a které nám de facto uvnitř, řekla bych, nás doslova jakoby rozežírají a nejsou prostě pro nás dobrý. Jo. Co se týče třeba zlosti, zuřivosti, je to mnohdy strašně těžký se tady do toho osvobodit, protože spoustu lidí je okolo nás, že jo, a teď nám někdo něco řekli škaredýho. No a prostě my to v sobě máme a strašně nás to mrzí a jsme zlí, zuřiví. A je strašně těžký se od toho osvobodit, aby prostě my jsme takovýhle nebyli. Je to strašně těžké nechat to plavat. Jo, a v podstatě uvědomit si, že tady ty lidi, kteří nám ubližují, jsou de facto duševně prázdní a oni my si z nich nemůžeme nic dělat, jo, protože to je de facto jako jejich problém, že oni nás jakoby takhle jako trápí. No, takže to jsou ty démoni, o kterých jsem chtěla mluvit. No, dále, o čem bych se zmínila? Tak jsou různý věci, kterýma se teda můžeme pomoct. Jo. A kdo chce, může to zkusit, kdo nechce, nemusí. To samozřejmě je každýho věc. No. První věc je afirmace. Co jsou to afirmace? A to jsou takové tvrzení, které si můžeme někam napsat. Třeba jsem šťastný, jsem zdravý, obklopuje mě láska a podobné věci. Jo. Který my si můžeme napsat na nějaký papír, někam si je vyvěsit a když je budeme číst, tak budeme mít lepší pocit, jo? Budeme se v tom jakoby utvrzovat, že to tak je. No, dále potom je to třeba vizualizace. Vizualizace je zajímavá technika. To je vlastně předtím, že než jdeme spát, protože to podvědomí je v takovým jakoby poklidným, dalo by se říct, stavu a nejvíc dokáže jakoby vstřebat do sebe věcí, zrovna před tím spánkem. Takže to je právě vizualizace, že my si představujeme určitou situaci, kterou chceme, aby se skutečně jakoby stala. Jo. Takže to je vizualizace. Jo. To třeba, já jsem to kolikrát zkoušela, že jsem si opravdu představovala takovýhle nějaký věci, který bych teda chtěla. Takže to jsem taky vyzkoušela. No a potom, co třeba na mě působí, tak je teda vybití zlosti. Ať už to teda je bušením do, já nevím, do boxovacího pytle nebo prostě něčím podobným, kdy teda prostě jako za sebe tu zlost jako dostaneme a je nám potom líp, jo. Takže to taky může fungovat, jo. Tak a o čem bych se ještě zmínila, jo, nejhorší, vůbec nejhorší, co můžeme udělat, je dušení vlastního já. To znamená, že neustále se zaobíráme takovýma myšlenkama, jako, to se mi nepovede, nejsem dost dobrý, na tohle nemám, tohle neudělám, to je úplně nejhorší, co vůbec můžete udělat. A já jsem to dřív taky dělala a bylo to hodně, hodně nepříjemný, protože potom, když si to neustále říkáte, tak tomu uvěříte a prostě nebude to dobrý. No, takže to je jako blbý, když tady to si furt říkáme, protože v podstatě my, když jsme se narodili,
tak jsme byli veselí. Veselí děti, kteří si hráli, smáli se, běhali, dělali blbosti. Jenomže postupem času, jak jsme rostli, tak nás ovlivňovalo spoustu okolností ze světa okolního. A říkali nám, tam nesmíš, tohle nedělej. Popřípadě třeba někdy i, že tohle nemá tak vypadat, vypadá to divně a nemělo by to tak být. A my všechny tyhle myšlenky jsme přijali a věříme jim. A právě oprostit se od těch myšlenek, tady těchhle, kdy opravdu máme jakoby takovou tendenci to okolí nějak hodnotit, je hodně těžký a je to jakoby práce třeba i na několik let, bych řekla, ale jako dá se to. Jo, já osobně tady s tím taky zkušenost mám. Měla jsem tyhle tendence hodnotit svý okolí, snažím se od toho oprostit, ale říkám, jde to, ale jde to pomalu. Jo, takže tady to je taková trošku náročnější věc a musíme na tom hodně pracovat, aby se nám to povedlo. No. Kdyby někdo chtěl nějakou literaturu, tak bych mu doporučila Murphyho, který teda má knížky o podvědomí, o různých tady těch věcech, ten je dobrý. A nebo potom já mám ráda taky Pierra, ten napsal Jak si správně přát a ještě další knížky jakoby o přání. A ty jsou taky moc pěkný, jo. Takže tady tohle je o tom podvědomí, to byla ta moje první přednáška a já bych ji teďka odložila, když byste se nezlobili. A druhou přednášku jsem měla taktéž tady v Jaroměřickém parku a ta se jmenovala Člověk v konfrontaci s náročnými životními situacemi a jejich zvládání. To byla moje druhá přednáška, tam jsem měla dokonce naše známý z Prahy, kteří se přijeli na mě podívat, což mě potěšilo. No a já jsem tam jmenovala jsem tam různé věci, které teda ovlivňují jakoby negativně člověka, že se potom cítí špatně a jak se s tím dá pracovat, aby mu bylo líp, jo. Aby se tím tolik nezaobíral tady těma různými věcma a já něco právě z toho zkusím jmenovat. Tak. Se podívám, co jsem tady měla. Ano, co vše nás negativně ovlivňuje, to bylo ono. Tak, já bych třeba řekla omezení. Různá omezení, kterýma jsme teda jakoby svázaní a nás to štve, říkáme si, proč to takhle je, proč to není jinak. A právě to, smířit se s tím a dokázat z těch omezení vytěžit ještě pro nás něco dobrýho, to je obrovský umění, který já třeba jsem moc neuměla a neustále jsem měla takový depresivní myšlenky, že by to tak opravdu být nemělo. Ale třeba můj manžel, ten dokáže tady z těch věcí vytěžit to dobrý. A trošku to na mě přinesl, takže tohle jsem se přiučila třeba, že už mi to jde trochu líp. Jo, takže omezení. Zbavit se těch, nebo ne zbavit se těch omezení, oni budou existovat, ale vytěžit z těch omezení pro nás něco dobrýho je opravdu přínosný. Ale zase, není to úplně jednoduchý, musí člověk se to naučit. Tak, dále hodnocení, a to je to, o čem jsem před chvilkou mluvila, že hodnotíme svět okolo sebe. My prostě si říkáme, jako tohle to by takhle být nemělo a proč jako ten člověk vypadá takhle a proč má takové divné oblečení a proč třeba je takhle jako hubenej nebo já nevím, naopak třeba tlustej nebo něco, jako to nějaký divný a to se mi prostě jako nelíbí. No, je to, jak to je, jinak to prostě není. A opravdu uměním je taky nesoudit. Nesoudit a prostě brát ty věci takový, jaký jsou a nesnažit se jako posuzovat, protože nikdy nevíme, čím si ten člověk prošel, nikdy nevíme, co prostě on jakoby má za sebou a nikdy nemůžeme posuzovat to. Prostě nemůžeme, my to bychom museli vlastně žít jeho život. Jo, já třeba tady to úplně nenávidím, tady ty drby nějaký a tady tohle, jako ten je takový, ten je makovej, no tak já říkám, no a co tak je, jako tohle to já nemám ráda, jo, tady ty pomluvy a tady to hodnocení, ne, to nemám ráda. Tak, potom jsou to třeba různý ponížení, který teda někdo udělal, že opravdu se nám to třeba nelíbilo a ukřivdilo nám to a teď se cítíme špatně.
Tam je nejlepší věc jako odpustit, ale zase pozor, nenechat si opravdu jako kakat na tu hlavu, jo, když už opravdu vidíme, že je to teda jako přes čáru, tak se teda opravdu jako ozvat, nebo teda já to tak mám, jo, že já jako snesu hodně, ale když už potom to jde jako to tak za čáru, tak už jako potom teda to řeknu jako dost, teda to ne. Jo, takže oprostit se od těch ponížení, odpustit to, nechat to prostě bejt, no. Tak, co bych ještě tady řekla? Strach. Strach dělá strašně moc a strach je strašně hrozná věc. A de facto je to asi jedna z nejhorších věcí, protože neustále se něčeho bojíme. Nechceme samozřejmě jako mít strach do určitý míry, samozřejmě jako dobrá věc. Jo, ale když už potom všeho a tohle, to jako není to úplně dobrý taky, ale jako samozřejmě bát se někdy jako dobrá věc, protože nevlezeme do všech nějakých blbostí a budeme se opravdu jako snažit třeba přemýšlet, jestli to třeba není pro nás špatný, nemůže nám to něco udělat, jo. To zase jako špatná věc není, ale říkám, musí to být zase jako s mírou. Tak, potom sebemrskačství, to je vlastně jako nenávist vůči své osobě, kterou já jsem teda dřív jako měla hodně, bych řekla. A opravdu byla nepříjemná a utápět se v takových těch jakoby představách nebo v takových těch věcech, jakože je všechno špatně, já stojím za nic prostě, vypadám prostě, tady mám hnízdo na hlavě, vypadám šíleně. Jako není dobrý, no, to absolutně ne. Tak, potom reakce na kritiku. Kritika záleží, jaká to je kritika. Jo? Když je to kritika opodstatněná a můžeme si z toho něco vzít, tak v podstatě se můžeme poučit, můžeme se třeba i zlepšit díky ty kritice, ale zase na druhou stranu, když jsou to takový ti, řeknu v úzovkách, bolové, kteří prostě říkají, no tak ta je tohle hrozná, to je šílený a tak jako na to bych úplně jako nereagovala, to se taky nedá. No. Dále potom mi řekla třeba o nemoci se zmínila. Nemoc ta nás taky de facto může omezit, ale zase je dobrý se z té nemoci poučit a de facto existuje spoustu technik uzdravení a spoustu různých očistných dýchání a podobně. A de facto se z toho jakoby poučit a něco si z toho vzít pro sebe, jo. Takže to taky je jako dobrý z té nemoci získat zase něco pro sebe dobrýho. No, dále nenávist. Nenávist je de facto takovou kyselinou, která nás teda rozežírá, než bychom si to teda uvědomovali. A někdy lidi prostě nenávidíme, ale ono nejlepší se na to vykašlat, protože oni ty lidi si většinou odrovnají sami postupně. Jo, takže to jako je další věc. A potom jsou to právě různý programy z dětství, kdy teda opravdu nám třeba vštěpovali různý myšlenky, ať to byly rodiče, prarodiče, lidi okolo nás a prostě nám jako říkali, tak to má být, tak to nemá být, jo. Lepší je si ty programy přebudovat, udělat si svoje. No, potom média. Média jsou katastrofální věci, já už ani nezapínám pomalé televizi, protože to by se člověk zbláznil. Víme, co se okolo nás děje, co se stalo nedávno tamhle v Praze. Jsou to ošklivé věci a jak říkám, já už jako tady na to se ani jakoby nedívám, pouštím si jenom film, jaký chci, nebo prostě pořad, jaký chci, ale jako tady ty média, já si myslím, že je to katastrofa, opravdu to není dobrý, jo, protože jako myslím si, že to vyvolává v člověku jaký pocit, je takový chmurný a takový jako deprese. Není to dobrý, no. Tak, potom samozřejmě peníze. Peníze, ty říká se, že peníze hýbou světem, kolikrát máme tendenci závidět druhým lidem, že mají peníze nebo tohle. A taky to není dobrá věc. Takže to je další věc. No a to by asi tak bylo všechno. Tady z těch věcí, které teda negativně ovlivňují naše jakoby duševní zdraví, nebo potom mají zdraví. Další, protože to se promítá duševní zdraví vlastně do toho, jak se potom fyzicky cítíme a podobně. No. A já jsem teďka právě tady projížděla internet a hledala jsem citáty, protože já miluju hrozně jako citáty. A právě jsem našla tam
dvě nebo tři citátky, které se mi líbily. A já bych vám je teď přečetla, něco bych k ním řekla. Tak, jo. Žití to je největší umění na světě, nebo většina lidí pouze existuje. To se mi hodně líbilo, protože vlastně v dnešní život je strašně, bych řekla, chaotický, uspěchaný. Neustále se někam ženeme. A de facto každý má pocit, že musí jakoby strašně pracovat, nebo neříkám, že každý, ale hodně lidí má pocit, že musí strašně pracovat, aby teda měli peníze a mohli jet na nějakou tam dovolenou nebo si koupit něco jiného. A ženou se tak jako někam a de facto se ani ten život pořádně neužívají. Takže jako to je myšleno právě tady tím citátkem. Já říkám, že dneska je šílená doba, uspěchaná, chaotická. Nemám to ráda a jako nelíbí se mi to absolutně. Tak. A další citát, který se mi hodně líbil, zní: nedovol žádnému idiotovi zničit tvůj den. Tak, nedovol idiotovi zničit tvůj den, no, je to zajímavý, zní to zajímavě, že? No, ale mnohdy tady ty situace nastávají, že vy v poklidu jako jste tak jako de facto docela uklidnění a najednou prostě přijde, tady je ten člověk nazýván idiotem, no nějaký člověk, který de facto ani si neuvědomuje, co říká, moc nepřemýšlí, může to být třeba nějaký jednodušší člověk nebo prostě jakýkoliv člověk de facto a mu řekne vám něco a vás to strašně dopálí. Jo, a teď nad tím třeba celý den jakoby přemýšlíte a teďka jdete domů a přemýšlíte a v autě jedete a přemýšlíte, přijdete domů a kazíte a tam prostě den manželovi, kazíte večer, jo, a začínáte se doma hádat a de facto kvůli komu tu je? No, kvůli nějakému, řekla bych tak, blbcovi, který prostě mlel pusou, ani nevěděl co. Nejlepší je se na to vykašlat, jo, já tady to znám velice dobře, kdy jsem opravdu chodila domů a jako bylo to kvůli různým lidem, já to tady nebudu úplně rozebírat, ale přišla jsem domů, byla jsem zhnusená a prostě křičela jsem, protivná jsem byla úplně neskutečně a nebylo to dobrý, jo? Takže vykašlat se na ty babce, oni se sami zlikvidují postupem času. No a poslední, se mi líbil citátek, protože ten byl od pana Vericha, já pana Vericha mám ráda, protože jsem četla knížku paní Bohdalový, kde teda ona neměla úplně lehký život, protože kvůli nějakým politickým věcem, který byly, tak zavřeli jejího tatínka a ona s maminkou zůstala sama. No a ten pan Verich strašně pomohl, protože ji zaměstnal u sebe v divadle. Takže ona tam o něm docela dost psala a mně se opravdu tady ten člověk jakoby, nebo byl mi tím jakoby sympatický. Jo, a jeho citátek, který mám taky napsaný. Až ti bude úzko, otoč se čelem ke slunci a všechny stíny budeš mít za zády. To je strašně hezký, jo. A ten citátek se mi líbil. No a to je právě to, že když opravdu nastane nějaká situace, kdy máme nějaký ty chmurné myšlenky, depresivní takový stavy a není nám dobře, no tak nejlepší, já vím, že je to strašně těžký, protože je to začarovaný kruh. My se tím trápíme a neustále dokola to prostě jede a ty chmurné myšlenky narůstají, narůstají a je nám tak hnusně, že si říkáme safra, já bych nejradši vlezla někam do kanálu a tam prostě byla. No ale jako de facto to vám nepomůže, no nepomůže vám to, nejlepší je prostě se přestat tím zaobírat a začít dělat něco, co vás třeba baví. Abyste opravdu překonali takovej ten schod z toho hnusného do toho jakoby lepšího pocitu. Já vím, ono se to strašně jako těžko popisuje, ale takhle bych řekla, že to i funguje, no. Že vlastně potom, když už to překonáte, já už mám potom jako líp vykašlat se na to. Prostě vykašlat se na to, protože jakoby nic nestojí za to, aby jsme se užírali, aby jsme se nějak trápili. Já vím, jsou situace, které zase na druhou stranu je potřeba si přiznat, no tak jsem v tom háji. Ale teď jako snažit se nějak konstruktivně se z toho dostat a nějak prostě udělat, aby jsme se cítili lépe. Říkám, jsou to kolikrát věci, které jsou na několik let. Jo. Tady to přebudovat, tady to myšlení prostě přestavět. Není to lehký. No. Já to vím podle sebe, protože jsem se s tím setkala. A potom opravdu jsem se začala věnovat i tomu pozitivnímu myšlení a jako pomohlo mi to hodně, jo. Protože já jsem se plácala hodně tady v těch škaredých náladách a
potom prostě slzičky tečou a jo, nevíte, jo, co. A je to nepříjemné. Ale dá se z toho nějak vybruslit. Tak jo, tak mějte se zatím velice pěkně. Já vám přeju hezký večer, hezký nadcházející nebo týden. Teď vlastně po novém roce se jde do školy, děti jdou, že? No takže a zase já bych se třeba ozvala s nějakou takovou jako přednáškou nebo něčím takovým. Já bych chtěla dělat jako přednášky, ale zaprvé teď je teda zima, teď by to samozřejmě venku nešlo, ale ten zájem není až takový, jaký bych teda jakoby chtěla, aby byl, no jako tolik lidí až tam nebylo. Ale tak aspoň takhle prostřednictvím YouTube bych vám to třeba poskytla něco. Třeba se to někomu bude líbit a uvidíte. Tak jo, zatím pa!